ty věci o genderu a tak dále. Pak jsem chtěla propojit tu vaši informaci, jak jsi měl o migraci a potom na závěr o podnebí, klimatický krizi, tak tam se to vlastně tyhle ty dvě témata se vlastně propojují, protože oni chtějí tou klimatickou krizí obhájit migraci, což bude asi aktuální téma. Já jsem včera neposlouchala pana doktora Reichla, co říkal o tom migračním paktu, ale v nějakém bodě to určitě vyplyne. No, pak se chtěla, jestli je možno rozeznávat, kde teda v tom chybějící, nebo jestli zahrnujete oba případy do chybějícího kontextu, buď teda chybějící informaci, anebo překroucenou informaci. To mi připadalo, že tam vlastně jsou oba případy. A pak jsem se vás chtěla zeptat, jestli vidíte nějakou budoucnost tady pro ty naše takzvaně dezinformační média stát se nějak jako více plošnějšími nebo získat si důvěru posluchačů. Děkuji. Tak ta první sprška dotazů a pak hned budou se moci tady přihlásit lidé z publika, takže první věc je to propojení. Ano, klimatická migrace je poměrně nový pojem, pár let se používá a skutečně slouží jako záminka pro přijímání dalších takzvaných uprchlíků. To jsem tedy nezaznamenal, ono opravdu ta sprška těch informací, kde média jasně hrají svou ideologickou roli, je taková, že ani v hodině a půl dlouhém semináře to prostě nelze shrnout. No a jak takzvaná dezinformační a ve skutečnosti opoziční média nějakým způsobem zviditelnit, je to, jak se to dělalo třeba kdysi se sami s datem, to znamená sdílet mezi sebou, bez ohledu na nějaké skupiny nebo tak, ale osobně, prostě po staru. Já jsem konzervativní, sice mi to nevyhovuje, chtěl bych využít internet, ale smyčka se stahuje i z Bruselu, DSA, EMFA a podobná opatření. Takže osobní kontakt je to poslední, co nám stejně zbyde. A nyní první přispěvovatel, tak kdo z vás, pánové? Tak Libore, pojď. Že Libor Vondráček, předseda Strany svobodných občanů. Františku, děkuju za slovo, děkuju, že jsi udělal tenhle skvělý seminář a díky za tvoji dlouholetou práci a vám děkuju, že jste dorazili. Nechci to prodlužovat, řeknu tady něco, co si myslím, že má zaznít, zvlášť protože před 2 lety by oslavil 80. narozeniny. A mně se moc líbilo to, co říkal František na závěr svého semináře, kde tam shrnoval takové 3 body, jak bychom si mohli sami dát předsevzetí, abychom přistupovali k informacím. A mě v tu chvíli napadlo to, co jsem četl na včerejší připomínce od 80 let výročí narození Karla Kryla. Jeho citát pro jistotu přečtu, abych nebyl označen za dezinformátora. Politikům se nevěří, politikové se kontrolují, věří se v Boha, věří se v přírodu, věří se v krásu, věří se v myšlenku, ideu. V politika se nevěří a kdo v něho věří, je idiot. Já bych si k tomu přiřadil třeba i novináře, protože je potřeba nikomu nevěřit slepě a zejména těm, kteří chtějí jakkoliv posilovat svoji moc, ať už jsou to politici, anebo třeba ti novináři, kteří by strašně rádi vypnuli jiné zdroje. Takže to sám vnímám jako velkou inspiraci z myšlenek Karla Kryla, jako velkou poučku pro nás, kteří kriticky přemýšlíme o tom, jestli se takzvaných dezinformací skutečně dopouští jenom ti, kterým říkáme dezinformátoři, a jestli náhodou nejsou daleko větší dezinformátoři ti, kteří sedí třeba na ministerstvech. Já myslím, že když se podíváme na web ministerstva zdravotnictví, tak budeme mít veliké pochybnosti, zvlášť pokud umíme používat nástroj webarchiv.org. To je za mě všechno. Františku, ještě jednou moc díky. K tomu Liborovému ještě doplním, že Karel Kryl měl v tomhletom pravdu, politici se kontrolují. A když si všimnete, kolik za posledních 30 let přibylo papírování, byrokracie,
omezení, zásahů ze strany státu a kolik naopak nám začal stát nově tajit, protože veřejnost je příliš nevzdělaná na to, aby to pochopila a mohla by si to překroutit, tak přesně tohleto my tady nedodržujeme. Přesně to, co pan Kryl věděl už dávno, porušujeme a jdeme úplně opačnou cestou. A nyní pan Jindřich Reichl. Pane doktore. Děkuji moc, děkuji Františkovi za tuhle akci, která je podle mého názoru velmi prospěšná, velmi důležitá, abychom si uvědomili, jak neuvěřitelně jsme manipulováni. Dovolím si být trošku delší než můj předřečník a kamarád Libor Vondráček, protože já v podstatě těm dezinformacím čelím hned na třech frontách. Jednak zastupuji některé weby, které byly vypnuty 25.2.2022, konkrétně například Protiproud pana Hájka nebo Pravý prostor Karla Kříže. To byl naprosto bezprecedentní zásah do svobody slova v České republice. A nejvíc šokující na tom bylo, že řada takzvaných demokratů s tím v podstatě souhlasila. Okolo téhle samotné akce se šíří celá řada nepravdivých informací a málo kdo slyšel tu skutečnou ucelenou pravdu. Ve skutečnosti šlo o to, že den po okamžiku, kdy ruská vojska vstoupila na území Ukrajiny, okamžitě poslal e-mail, dopis Národní ústav pro kybernetickou bezpečnost poskytovatelům připojení v České republice, NIC.cz, T-Mobile, Vodafone a tak dále a tak dále. V tom dopisu poslal seznam webů, které označil za takzvaně proruské. Aniž by to jakýmkoliv způsobem dokumentoval, aniž by k tomu připojil jakoukoliv analýzu, že ty weby šíří nějaké informace, které nahrávají Rusku, nebo že jsou dokonce placeny z Ruska a podobné věci. Nic z toho. Pouze tam byl seznam a bylo napsáno, že to jsou proruské weby, které v podstatě v současné době mohou ohrozit jednotu České republiky v podpoře Ukrajiny a že žádá ty poskytovatele toho internetového připojení, aby znemožnili přístup k těmto webům. Je tam napsáno, že oni jim to nemohou nařídit, ale že je v dané chvíli doslova ten dopis končí. Děkujeme vám za odvahu v této těžké chvíli. To znamená, že v podstatě státní orgán instruoval jednotlivé poskytovatele internetového připojení a ty ze dne na den většina z nich se rozhodla prostě tyhle weby vypnout. To, že tím zničíte, zmaříte podnikatelské projekty, práci mnoha a mnoha lidí po mnoho a mnoho let, je zcela jednoznačná záležitost. Ale to, co je nejhorší, je, že vy se vlastně zbavujete odpovědnosti, protože když se potom žaloval stát, tak stát řekl, no ale my jsme to nenařídili. My jsme to pouze doporučili. To bylo na nich, jestli to vypnou nebo nevypnou. Když jste žalovali ty poskytovatele, tak ty vám řekli, no ale my jsme to dostali od Národního úřadu pro kybernetickou bezpečnost. Tak my jsme samozřejmě logicky dali jaksi důvěru tomu, že nás Národní ústav pro kybernetickou bezpečnost nedezinformuje, že nás nemanipuluje. A tím pádem vlastně přehazují ten horký brambor jeden na druhého. Až teď v poslední době kolegyně Sudolská vyhrála žalobu za web AZ24 proti T-Mobile, kdy řekla, že v podstatě to vypnutí bylo protiprávní. Ale je to po více než dvou letech samozřejmě velmi už složitá jakákoliv reparace, jakékoliv napravení celých těch škod. My budeme pokračovat v tom boji dále, protože pokud si někdo neuvědomuje, že to byl opravdu milník v boji za svobodu slova v České republice, že v podstatě v tu chvíli se někdo rozhodl vypnout ty weby, soukromoprávní subjekty na základě tomu, že státní orgán jim poslal jakousi výzvu a označil ty weby celá bez jakýchkoliv důkazů a bez jakýchkoliv podkladů, tak tohle je prostě věc, která se může kdykoliv opakovat. Kdykoliv a kdekoliv se může zase znovu zopakovat. Ty weby byly následně všechny obnoveny, dneska se na většinu z nich dostanete, ale ta škoda už je prostě učiněna. Ta škoda je napáchána, protože pokud někam nemůžete jít půl roku, tak samozřejmě ta návštěvnost klesne a musí se to celé budovat prakticky od nuly. To byl za mě opravdu zásadní počin, proti kterému se snažím aktivně stavět. Druhá věc je, nebo druhá ta noha, kde bojuji proti všem těm manipulacím a nesmyslům, je to, kde zastupuji v podstatě některé klienty, kteří se stali jaksi terčem právě té mediální masírky a samozřejmě té státní zvůle.
Nedávno jsme dokázali vyhrát v první instanci kauzu Tomáše Elnera. Tomáš Elner je kluk ze Zábřeha, který šel se svojí ženou po břehu tam místní řeky a potkal auto, kde seděla maminka a dcera napadená, která blečela, evidentně rozrušená, a tam mu řekla, že jí napadl nějaký Ukrajinec, něco na ní křičel, co ona nerozuměla, že se bála o svůj život a že mu tedy utekla. Ale ať si dají pozor, že tam ještě někde může být. Co udělal Tomáš Elner? Tomáš Elner napsal na Facebook do skupiny Můj Zábřeh, napsal informaci o tom, že nějaký Ukrajinec se pokusil napadnout tuhletu dívku a že ona mu utekla, protože se jí pokusil nejspíš znásilnit. Co se nestalo? Členkou té skupiny Můj Zábřeh je Zuzana Černá, redaktorka České televize, protože pochází ze Zábřeha. Co samozřejmě udělala, okamžitě na Twitter napsala, že to je dezinformace, protože volala na policii a zjistila si, že ten dotyčný nebyl Ukrajinec, ale byl Polák, což je skutečně pravda, ale můj klient Tomáš Elner vycházel z té informace, které mu dala ta napadená dívka, on si to neměl jako věřit. No a samozřejmě, že jak ví, že se jí pokusil znásilnit, když prostě nic takového neproběhlo. Ten soud dokonce paní Černou pozval k výslechu. Já to nechápu. Prostě ona u toho vůbec nebyla, vůbec nemá přímé informace ohledně celé té věci. A Tomáš Elner byl na základě toho, že v podstatě paní Černá tohle zveřejnila, tak policie okamžitě druhý den napsala, že už zahájila úkony v trestním řízení proti panu Elnerovi za šíření poplašné zprávy. To, že to absolutně poplašná zpráva není a že kdokoliv by z mých studentů, když jsem učil na policejní akademii, na vteřinu mi řekl, že by za to někoho obvinil, tak by letěl od té zkoušky během dvou vteřin, by nestačil zavírat dveře. Je naprosto evidentní fakt. Přesto se tady rozjela mašinérie, státní zástupci, soudci, to všechno stojí peníze a tak dále a tak dále. Nakonec jsme tedy dosáhli prvoinstančně zproštění obžaloby. Paní Černá se ani neobtěžovala zavolat tomu panu Elnerovi, aby se ho zeptala, nebo té dívky, nebo proč to vlastně vzniklo. Vůbec nula. Prostě to napsala tak, jak to napsala. Samozřejmě zcela jednoznačně bez jakéhokoliv ověření peněžitý trest 10 000 korun. A říkal mu v tom telefonu, říkal, prosím vás pěkně, neblbněte, víte, co ta holka bude muset ještě znova zažít? Vždyť ona bude muset jít znova k tomu soudu. Já jsem říkal, pro Boha, tak proč to žaluje? Když ví, že to je úplná blbost. On mu normálně říkal, já vím, že jste to myslel dobře, ale že jste to špatně napsal. Už tu chvíli to není trestný čin, protože tam musí být takzvaně subjektivní stránka trestného činu, to znamená, že ten člověk to musí myslet špatně. Jinak se o trestný čin nejedná. Tohle všechno tady probíhá. Já jsem zastupoval Jordanku Jiráskovou v žalobě proti Tomášovi Etzlerovi. V první instanci jsme uspěli a ten soud vyhráli. V odvolací instanci jsme prohráli, budu muset jít na nejvyšší soud s dovoláním. Pan Etzler ji dlouhodobě urážel, dlouhodobě dehonestoval s tím, že je proruská svoloč, s tím, že je kolaborantka a podobné věci. Přestože jsem mu dal přímo na tom soudu otázku, jestli ví, jak závažné je obviněný kolaborant a co se dělo kolaborantům nebo obviněným kolaborantům za druhé světové války, řekl, že ví, že ti lidé byli zabíjeni, tak trval na tom, že ona kolaboruje s tou ruskou mocí. My jsme dokazovali dlouhosáhle, že Jordanka Jirásková pomohla ukrajinským migrantům, kteří sem přišli, dětem, pomáhala jim z kočárky a tak dále a tak dále. Že se vyjadřovala velmi objektivně na jednu na druhou stranu. Že kritizovala bombardování civilních cílů na jedné na druhé straně. Nakonec ten soud nám zamítl tu žalobu, ten odvolací soud, s naprosto neuvěřitelným odůvodněním, že tam existují určité prvky toho, že přeci jenom jaksi Jordanka Jirásková straní té ruské straně, respektive, že přebírá některé jejich informace. A odůvodnili to dvěma základními akty, které ta Jordanka Jirásková takzvaně spáchala. První bylo to, že když se napsal článek, Putinovi místo, k narozeninám místo dortu zapálili most, na čím se radovala naše ministryně obrany Černochová, že mu zapálili most, tak Jordanka Jirásková řekla, že se jedná o teroristický útok a že v danou chvíli v podstatě tím pádem jako nechápe, jak se na tím může naše ministryně obrany radovat, že tam zemřeli civilisté na tom mostě. Tak to prosím vás pěkně podle soudu je důkaz toho, že zastává proruské postoje, neboť Rusko bylo to, které to nazvalo teroristickým útokem.
Takže pokud náhodou se shodnete s tím, že o tom něco prohlásilo Rusko a vy se úplně bez toho, že byste to četli, ona to nepřebírala od nich, ale shodnete se v názoru, že něco je teroristický útok, co jiného je útok na civilní most, kde se v danou chvíli nacházejí civilisté než teroristický útok z definice, tak jste okamžitě vykazujete znaky, ten soud řekl, my neříkáme, že je proruská kolaborantka, my říkáme, že jsou tam určité znaky toho, že by mohla zastávat proruské postoje. A tím druhým znakem, který tam byl uveden jako hlavní, bylo to, že se Jordanka Jirásková zúčastnila demonstrace 28.9.2022 na Václavském náměstí, kde v podstatě se vyfotila na Facebook a řekla, zdravím vás, moji milí dezoláti. Ona tam byla asi 5 minut, a oni dokazovali, že protože to pořádal pan Vrábel, Ladislav Vrábel, který zastával proruské postoje, tak tím, že ona přišla na tu demonstraci, tak podporuje ty proruské postoje. Chápete to? Takhle neuvěřitelně prostě rozhodují soudy v naší zemi a my proti tomu budeme bojovat, protože to je čistá manipulace. No a samozřejmě ten největší boj vedu já sám už 3 roky. Začal jsem ho vést v době covidu, kdy ta neskutečná forma manipulace nabrala na absolutních obrátkách. Ona v současné době, opravdu bych řekl, že se až dostává do neuvěřitelných výšin, kdy třeba teď němečtí poslanci nazvali Pellegriniho vítězství v prezidentských volbách, napsali, že se jedná o vítězství krajní pravice na Slovensku. Pellegrini je sociální demokrat, upozorňuji. Celoživotně. Tak prostě Němci z toho udělají vítězství krajní pravice a někteří dokonce vyzvali Slovensko, ať odpustí Evropskou unii. Nevolíte tak, jak chceme my, opusťte Evropskou unii. My vás tady nechceme. Tahle ta snaha zasahovat naprosto neuvěřitelně do vnitrostátních pravomocí každé jedné členské země je přesně to, co ničí Evropskou unii jako takovou. Proto ti lidé začínají tu Evropskou unii nesnášet. Naprosto oprávněně. Protože ona opustila svoji původní myšlenku, tedy to nějaké spolupráce, vyrovnané spolupráce jednotlivých členských zemí, suverénních států, a začala mluvit těm zemím, jak mají volit dokonce, co si mají myslet, jaké zákony mohou přijímat. Já jsem měl tu možnost hovořit s panem ministrem zahraničí Maďarska, s panem Szijjártym, který mi řekl, že Maďarsko je v současné době čelí těm sankcím, protože přijalo zákon o zákazu propagace LGBTQ ideologie pro osoby mladší 18 let. Co do toho má ta Evropská unie co mluvit? To je čistě maďarská záležitost a oni nemají jim co rozkazovat, jestli mohou nebo nemohou dělat jedno či druhé. A pan Lipavský, náš ministr zahraničí, se k tomu připojil a velmi zásadně to podpořil. To, co prostě tuhle sankci vůči Maďarska. Dneska to vidíte ohledně voleb na Slovensku, kdy stačí, že si Slováci svobodně zvolí svého prezidenta, který notabene nemá s krajní pravicí vůbec nic společného a tvrdí, že podporuje Putina, je úplný nesmysl. Mimochodem, možná jste viděli, že proruský Fico teď ve čtvrtek s předsedou vlády Ukrajiny Šmihalem šel položit věnec na hrob vojáku Rudé armády. Takže jestli tohle je proruský politik, tak už opravdu nevím. Ale na to se vždycky všechno zapomene. Ta nálepka už je tam prostě jednoznačně daná. No a za svůj takový, jak si teď poslední 2 výroky, jak se to neustále stupňuje, které to jenom dokazují, Laurence Tubiana, to je francouzská ekonomka, řekla, že Green Deal je zbraní proti Putinovi a že Putin chce Green Deal zničit. Samozřejmě to napíše i rozhlas, tak jak už to tady František uváděl, i rozhlas napíše, jakým způsobem je to prostě ekonomka francouzská a tak dále, dodá tomu důvěryhodnost. Tahle ta dáma je hlavní tvůrkyní takzvaného toho Paris Climate Accord, pařížské klimatické dohody, která je základem Green Dealu. Ona je absolutní matkou Green Dealu, tahle ta dáma. A oni se v podstatě tváří, jako že to je zase nějaká nezávislá odbornice. Přesně to, o čem tady hovořil vlastně v tom svém semináři František. Takže tady takovýhle nesmysl se nám tady snaží někdo v podstatě vnutit. No a vede samozřejmě Ursula von der Leyen, která řekla, že bude proti přátelům Putina a proti krajní pravici, myšleno asi zřejmě i Pellegriniho s Ficem, jednoznačně bojovat, a to tím, že bude manipulovat sociální sítě, že bude pořádat kybernetické útoky a že bude instrumentalizovat migranty. Domyslete si, co to může znamenat, instrumentalizace migrantů. Já to ani nebudu říkat.
A my v podstatě čelíme všem těm dezinformacím už od doby covidu, kdy se nakonec ukázalo, že v podstatě ve všem, v čem jsme hovořili, jsme měli pravdu. Pusťte si moji debatu na Primě s panem profesorem Hořejším. Dnes zpětně uvidíte, že jsem měl ve všem pravdu. Že roušky jsou k ničemu, že testy jsou k ničemu, že vakcinace víc škodí, než pomáhá. Tehdy říkali, o, jak se můžeš posadit proti panu Hořejšímu, nesmysl. To samé samozřejmě další lež dneska se týká Ukrajiny, to samé se týká Green Deal. A vy vidíte, a to je to nejhorší, bych řekl, za celou tu dobu, že v podstatě i ti politici, ti renomovaní politici se těch médií bojí. Oni nemohou říct tu pravdu úplně naplno, protože ta média by je tam nevzala. To je to, čemu čelím já, kdy v podstatě jsme tady pořádali velké demonstrace a pak byly v médiích demonstrace. Druhý den po naší sobotní demonstraci byla na Primě debata v té partii Terezy Tománkové a teď se tam prostě paní Tománková ptala Tomia Okamury, nic proti SPD, v pohodě, všechno, dokonce tam vystupoval Jarda Foldyna. Ale proč se ptají prostě pana Okamury na tom, co demonstranti požadují? Jak to, že tam nepustí nás, kohokoliv, nemyslím já, ale třeba Janu Zvěrte-Kamplovou, kohokoliv, kdo tam vystupuje. Ne, nás tam nenechají jít a nechají to zprostředkovávat někoho dalšího. A tohle jsou prostě věci, kdy oni nám nedají vůbec příležitost a neustále se nás snaží nálepkovat. Moje třeba nálepka byla to, že jsem říkal, že údajně, že jsem říkal, že benzín tady bude stát 100 korun. Já jsem ten facebookový příspěvek znovu skopíroval. Napsal jsem doslova, že podle analýzy JP Morgan Chase, v případě, že přestaneme odebírat ruskou ropu, tak cena se může zvednout na 90 až 100 korun. Takhle jsem to napsal. To znamená, opřel jsem to o zdroj, o analýzu JP Morgan Chase, přímo jsem tam přidal link, kde ta analýza je k dohledání. Stejně jsem za dezinformátora, protože se vypustilo to, že jsem řekl, pokud přestaneme brát ruskou ropu, a nechala se tam jenom ta stovka za ten litr. A úplně se vypustilo, že to bylo opřeno o analýzu prestižní americké banky. Takhle se neustále manipuluje a samozřejmě už se dávají ty nálepky a potom logicky se tyhle lidé nejsou vpuštěni ani vůbec k tomu, aby mohli jakýmkoliv způsobem se obhajovat. K tomu chci říct ještě jednu věc, kterou považuji za zásadní, František se o ní tady zmínil částečně, jmenuje se to, anglicky je k tomu termín guilt by association. Viní díky připodobnění s někým. Takže si všimněte, že neustále ty články mě dávaly do spojitosti se Zítkem, s Peterkovou a tak dále. Česká dezinformátorská scéna. Přestože prostě já jsem vždycky Zítka kritizoval naprosto tvrdě a považuji ho za blázna, tak prostě oni mě tam dávali vlastně do jedné skupiny. Podívejte se, to je ten stejný blázen jako Zítko, který tvrdí, že tady prostě jsou šífy a bílé klobouky, já nevím, co ještě. Oproti tomu, že já jsem vlastně publikoval ohledně covidu, jsem publikoval studie Stanfordské univerzity, opíral jsem se o videa Johna P. Ioannidise, Sucharita Bagdyho, Jaye Bhattacharyi, velmi blízko jsem konzultoval ty věci s panem profesorem Beranem, s panem profesorem Turánkem. Dobře, mě vymažte. Ale jak můžete nevpustit do televize profesora Berana? Jak můžete říct o profesoru Jiřím Beranovi, který je nejuznávanějším odborníkem z České republiky na tuhle oblast, že to je dezinformátor? On mi volal a říkal mi, je taková fakt čistá duše, a říkal mi, Jindro, jak o mě můžou psát, že jsem dezinformátor? Já říkám, no oni můžou všechno. On říká, nemůžou. Já říkám, můžou. A taková debata, která měla být v mainstreamových médií mezi Františkem Kupkem, předsedou České lékařské komory, a Jiřím Beranem, tak tu musel uspořádat Xaver. Tahle debata měla být na České televizi. Beran proti Kupkovi. A viděli byste, že by všechny ty věci se začaly udávat jinak. Jenže na České televizi mluvil Flégr, Hořejší, Hel, Kubek a tak dále a tak dále. A tohle jsou všechno věci, které tady dneska vidíme. Dámy a pánové, já jenom, abych nemluvil příliš dlouho, chci vám říct jednu věc. Ta manipulace je obrovská a my jediné, jak to můžeme čelit, je prostě se úplně z toho vystříhnout a začít tomu čelit tím způsobem, že prostě nebudeme poslouchat nic z toho, co oni nám se snaží vnutit a budeme poslouchat svůj zdravý rozum. To je na tom to nejlepší, protože Green Deal je lež. A potřebujeme ji naprosto ne upravit, jak jsme se doslechli někde v nějaké debatě. Potřebujeme zrušit tuhle lež. Je to lež od začátku, od první chvíle. Celá informační válka o tom konfliktu na Ukrajině je lež. Oni se nám snaží říct, že před 24.2. žádná válka na Ukrajině nebyla.
Prezident Zelenský vyhrál kampaň v roce 2019 se sloganem Zastavím válku. Jakou chtěl zastavovat válku, když tam žádná nebyla? To, že v roce 2014 se tam psalo o tom, že Kyjevem pochodují banderovci s nášivkami SS, to už dneska nemůžete říct. A když to řeknete, tak jste dezinformátor. To, co psala mainstreamová média v roce 2014. Migrační pakt, poslední věc, která je tady dnes, která říká se o tom, média o tom tvrdí, že je to nějaká příležitost a že to bude umožňovat rychlejší vylučování nebo vyhošťování těch migrantů, to je absolutní lež. Já jsem to četl celé. Nic z toho tam není napsáno. Boj proti ilegální migraci nula. Naopak je tam vlastně umožnění rychlejšího přesunu těch migrantů ze třetích zemí do Evropy. Ten migrační pakt je pouze o tom, o ničem jiném. O tom, jak rychleji ty migranty sem dostat a připravit je na příchod do Evropy. Takže prosím pěkně, já vím, že mnoho lidí říká, já už mainstreamu nevěřím, já už to nečtu, já už se na to nedívám, ale stejně někde vzadu máme to, že když něco někde řekne televize nebo Seznam nebo někdo takový, tak si řekneme, aha, no něco na tom asi je. Není, je to všechno jedna velká lež. Přemýšlejte podle svého, zapněte to, co vždycky říkal Scott Ritter v tom rozhovoru, který jsem s ním dělal, říkal, zapněte ten nejvýkonnější počítač, který máte. A ten je tady mezi levým uším bolcem a pravým uším bolcem, je to váš mozek. Řekněte si qui bono, komu to prospívá, kdo z toho těží. A v tu chvíli se dokážete osvobodit, protože jediný bič, jediná zbraň, kterou oni teď proti nám mají, jsou média a strach. Zbavte se vlivu médií, zbavte se strachu. A na závěr, když tady byl ten citát, tak já taky řeknu jeden citát, protože ten je podle mého názoru nejdůležitější. Jelikož vidíte, že do těch televizí se pouští jenom předvybraní kandidáti. Ten citát zní, chcete-li znát pravdu, poslouchejte ty, kdo mají zakázáno mluvit. To je, dámy a pánové, recept. Děkuji vám za pozornost. Díky. Takže děkuji za vyčerpávající řeč, takže krátký dotaz tady od diváka ještě. Já mám na vás oba dva, no, protože kandidujete, no, nebo respektive vaše strany kandidujou, no, v evropských volbách. A myslím si, že jestli bys ho pustil, protože on bude muset odjet. Ale chtěl bych jednu věc, moje jméno je teda Petr, ale jedna věc. Vy kandidujete, no, vaše strany ve volbách evropských, tak bych se chtěl zeptat, jestli teda, no, ohledně toho, o čem tady Franta mluvil celý večer, tak jestli máte buď nějaký program, a nebo jestli to chcete řešit na nějaký úrovni, buď teda, no, dejme tomu, už připraveného zákona, jak v evropských parlamentních volbách, tak v budoucích, no, českých volbách, protože ty dezinformace jsou fakt opravdu manipulující tak, že to ovlivňuje celý jednání té společnosti vůči vám jako menším stranám. Proto se chci na to zeptat, jestli už jste nad tím uvažovali, a předpokládám, že asi ano, že jste to rozebírali. Děkuju. Poprosím nám stručnější odpovědi od obou pánů. Ještě tady čeká pan Urban, který by si rád vzal pak slovo sám za sebe, a za 25 minut musíme končit, takže pojď. Díky za dotaz, ať to neprodlužuju. V Evropském parlamentu jde jenom věci brzdit. Europoslanec nemá šanci cokoliv navrhnout. To znamená, my určitě nekandidujeme do Europarlamentu s tím, že bychom tam chtěli navrhovat nějaký předpis, protože to není možné. To bychom museli mít eurokomisaře, a toho má dneska ANO, a eurokomisařka za ANO tam navrhuje úplně jiné předpisy. Takže co se týče českých předpisů, vypustíme verbální trestné činy, vypustíme trestné činy, které nijak nesouvisí s přímým návodem k závažným trestným činům a jsou postavené jenom na výrocích. Vypusťme činy, které jsou obecně definované, a vypusťme ty trestné činy, které jsou bez obětí. Pak si myslím, že z hlediska svobody slova uděláme maximum, co udělat můžeme v našich trestních zákonech. A dalo by se o tom mluvit dlouho, ale prostě neplaťme neziskovky. Myslím si, to, co udělal Donald Trump ve Spojených státech, to je cesta, která může fungovat. A myslím si, že i Javier Milei aktuálně začíná s těma neziskovkama dost efektivně bojovat. Takže díky za dotaz, fakt tu nechci zdržovat. Děkuju moc. Já se k tomuhle samozřejmě připojuju, protože ty verbální trestné činy aktivně obhajuju a jezdím po celé republice a snažím se, aby ty lidi nezavřeli, takže to rozhodně s tím naprosto souhlasím. Tady je to bez diskuze.
Co se týče samozřejmě těch dalších svobod, ono to není jenom o svobodě názorového projevu, ono je to ta základní svoboda, která je právo platit českou korunou, právo platit bezhotovostně, hotovostně, protože ta bezhotovost je v současné době totálním způsobem tlačená, bude to velký problém. A my musíme zrušit ten Digital Services Act, to je, o tom mluvil, Franta tady jenom na to narazil, kdy říkal DSA, a DSA je Digital Services Act, který samozřejmě zase je schován za to, že namísto toho, aby v podstatě určoval podmínky a umožňoval tu svobodu slova, tak naopak velmi striktně reguluje, co ty sociální sítě a média mohou dělat a co ne. A samozřejmě stanovuje dotace pro ty správné. Zase ti správní dostanou peníze, ti nesprávní nedostanou nic a ještě budou zakázáni. My máme v programu zásadní omezení možnosti sociálních sítí, Facebook, Twitter, další, YouTube, samozřejmě Google, omezovat svobodu slova. To znamená to mazání příspěvku, mazání účtu, jedině v případě, že se dopustíte nezákonného jednání. Nikoli v to, že tam napíšete něco, co se prostě tomu Google nebo Facebooku nelíbí. To je naprosto jednoznačná záležitost. A myslím si, že je tady mnoho a mnoho dalších věcí, které prostě chceme udělat za každou cenu, protože prostě se zasluhuje revize Česká televize jako veřejnoprávní médium. To, co prostě teď Robert Fico na Slovensku se snaží o toho srovnat slovenskou televizi, tak my musíme tady se pustit do té České televize. Všichni se toho bojí, ale je to naprosto nezbytná věc, jinak se prostě s tím nehneme. A my opravdu chceme prostě tu svobodu slova maximalizovat za všech okolností, protože vidíme, že v současné době je zejména veřejnoprávní média a zejména sociální sítě zásadním způsobem manipulují a dokonce, jak už jsem říkal, Ursula von der Leyen říká, že bude úmyslně manipulovat ty sociální sítě proti nám. Právě prostřednictvím toho Digital Service Actu, právě díky všem těmhle věcím. A jednu věc ze Slovenska tímto uzavřu. Já jsem se tam bavil s poslancem, byl jsem s ním, nebo už si tykáme, dokonce jsme spolu navázali velmi, velmi, řekl bych, přátelský vztah, s panem poslancem Kotlárem z SNS. A on říkal, řekněte lidem v České republice, nedívejte se na ten mainstream. Hledejte si tam alternativní média. On říkal, my jsme tady udělali s kolegyní Šimkovičovou, to je ministryně kultury, web a televizi, která se jmenuje Slovan TV, a během chvíle jsme měli 500 tisíc zhlídnutí třeba u nějakého videa. To je 10% slovenské populace. Takže až zas budou předvybírat na Primu nebo na Novu, kdo tam může jít mluvit a kdo tam nesmí jít mluvit, tak se na to vůbec nedívejte, vypněte to, protože to nemá cenu. To jsou lidé, kteří už jsou dopředu připraveni k tomu, aby měli možnost nějakým způsobem mluvit. Proč myslíte, že tam nesmí Libor, proč myslíte, že tam nesmím já? Protože bychom jim tam řekli, jak to ve skutečnosti je. Takže hledejte si alternativní zdroje a jak říkám, použijte svůj vlastní mozek, než se k tomu dostaneme, my doufejme, protože tahle země potřebuje opravdu zásadní změnu a to zejména v oblasti médií, která jsou skorumpována. Oni, tak jak říkal František, oni všude na světě jsou jaksi nějakým způsobem vymezena. Ale u nás zejména prostě veřejnoprávní médium, které by mělo být objektivní, které by mělo být nestranné, a snaha v podstatě nutit sociální sítě, mazat veškerý obsah a dávat různé šedoubeny a podobné věci, to je prostě něco, co tady musí skončit. My víme, jak na to, ale potřebujeme k tomu důvěru občanů a tu můžeme získat jedině tím, že přestanete věřit tomu mainstreamu. Takže doufám, že to společně zvládneme, protože ty příští volby nebudou o tom, jestli porazíme Fialu. To je nesmysl. Bude o tom, jestli dokážeme porazit mainstreamová média. To je, dámy a pánové, ten hlavní protivník. Děkuju. Tak a nyní pan Urban ještě, mimochodem kandidát do Europarlamentu za SPD, Trikolóra. Vaše slova. Děkuji, přátelé, budu se snažit být kratší a věcný. Jak už řekl František, moje jméno, já jsem doktor Milan Urban, jsem zastupitel hlavního města Prahy, předseda klubu SPD a Trikolóry a zároveň kandidát do Evropského parlamentu číslo 4. Co bych rád řekl, nejprve začít tou otázkou, co jste dával. Podívejte se, jedna věc je velmi, velmi důležitá. Co řekla Ursula von der Leyen v Davosu, a za to ji tam samozřejmě pochválili, a to samé ale řekla v rámci svého projevu v Evropském parlamentu, kde kandiduje na další období jako předsedkyně a chce být zvolena. Doufám pevně, doufám, že se to nestane. Já velmi rád ji to řeknu rovnou německy, ať to slyší z první ruky, ať to ji nemusí nikdo překládat.
Ona řekla hlavní téma Evropské komise, Evropského parlamentu, tam už se nehovoří o tom válka na Ukrajině, Green Deal. Ona řekla, hlavní téma je boj proti dezinformacím a misinformacím. To je teďka hlavní cíl de facto Evropské unie. Co jako SPD bychom chtěli tady v rámci médií v České republice, co my říkáme a prosazujeme a navrhovali jsme, Česká televize a Český rozhlas se musí stát státními příspěvkovými organizacemi, to znamená zrušit koncesionářské poplatky a musí podléhat nejvyššímu kontrolnímu úřadu. Musí mít transparentní hospodaření. Víte, tady vždycky, co jsou ti elitáři, tady vždycky říkají vzor Spojených států podle Ameriky. No tak to jsme jim řekli jednu věc. Já jim říkal tady kolegům, co máme na zastupitelstvu. V Americe tam samozřejmě žádné koncesionářské poplatky nejsou, tady vždycky se zaštiťujete Amerikou, tak udělejte teda tak, jak je to v Americe. Ale to hnedka říkali, ne, to v Evropě nejde a Česká televize by pak nedělala tak dobré programy, jako dělá a tak dále. Víte sami, na co se díváte v televizi, většinou jsou to filmy pro pamětníky, nebo co se vytahují seriály, co tady běželi, točili se v 70. 80. letech. Tak to je tato věc. K Evropskému parlamentu. My pevně věříme, prosím vás, ono se to dá hodně změnit a vypadá to, že se to změní. A změní se to. Máte frakce v Evropském parlamentu. Existuje frakce ID, Identita a demokracie. Tam je AfD, tam je Marine Le Pen se svojí stranou, Geert Wilders, Holanďané, FPE, další. Ty v současné době mají přes 10%. Tak, jak nyní vypadají procenta v západní Evropě, protože tam, co se stalo, víte, vždycky každá diktatura, každá totalita začne končit tím, že už si sami natolik věří, že si začnou sami podřezávat větev. A to se přesně stalo s tou zemědělskou politikou a to se přesně stalo s tou migrací. To znamená, vidíte, jaký odpor, jaké demonstrace jsou po celé západní Evropě. Samozřejmě naše vyvážená česká média to vůbec víceméně neukazují, takže se musíte dívat na alternativní. Ale tam to teď vypadá tak, že ve Francii se zdvoj až strojnásobí počet poslanců v Evropském parlamentu. Němci ty si říkají minimálně 21. V Rakousku to bude rovněž tak. A další země, Holandsko, vlastně víte, Geert Wilders vyhrál volby, to bude nejsilnější tam zastoupení v Evropském parlamentu zřejmě. To znamená krátce řečeno, frakce ID může být a věří se v to, že bude mít přes 20%. To znamená, bude to přesně ta blokační menšina, která bude blokovat ta rozhodnutí, která si nyní prohlasovávají EPP, lidovci a co si prohlasovávají socialisté. Ty mají dohromady řádově, každý má právě přes těch 20%. A vypadá to tak, tam ještě se formuje další, řekněme, konzervativní frakce, která bude taková druhá, která s ID bude spolupracovat, protože sami víte, jaký je cirkus již jednání parlamentní sněmovny a co se tam děje, ale porovnání s tím, jak se jedná a hlasuje v Evropském parlamentu, tak to je ještě vrcholná demokracie. Tam to máte tak, víte, tady prošla taková věc, my jsme tam byli teďka v Bruselu, byli jsme na tom hlasování o migračním paktu, tam jsme si to fotili a chtěli filmovat, jak tam zvedali ruce, hlasovali na tabulkách, jaké tam svítily počty. No tak nás tam jednoduše vykázali, protože řekli, tady musíte opustit místnost, je zakázáno fotit, zakázat filmovat. Takže to máte to, jak máte i v Americe ústavu, jak to má být i v Evropě, jo, for the people, by the people, prostě pro lidi, lidé si to sami vytvořili. No, vlastně ti poslanci by měli pracovat a hlasovat v zájmu svých národů, svých lidí. Takže jsme byli vykázáni, ale víte, co proběhlo tady médií, že ukazovali, jak hlasovali čeští europoslanci. A když se na to díváte, tak tam de facto svítilo, že všichni víceméně byli proti, kromě pana Niedermayera byl pro a paní Maxová pro, pár se jich zdrželo. V rámci hlasování v Evropském parlamentu, když se zdržíte, tak se to bere vlastně, že jste pro, protože ti, co se zdrží, navyšují hlasovací kvórum, no? Takže pak má to, de facto se to bere jako pro. No, ale tam hlasovali čeští piráti proti, ale proč hlasovali proti? To pak velmi dobře vysvětloval v té superdebatě pan Kolaja, to jsou fakt takový fanatici a on vysvětloval, my jsme proti, protože není to dostatečně ambiciozní, my bychom chtěli těch migrantů prostě mnohem víc a mnohem snáž. A když tam mluvila paní Nerudová, tak víte, ona v tu chvíli asi ještě neměla nic v notýsku nebo neměla to na telefonu napsané, ale ona tam hovořila, že je to dobrý základ, že to se podařilo,
a nyní se musí více do detailu rozpracovat ochrana vnější hranice Evropy. Ona jí vůbec nedošlo, nebo netušila, vůbec nevěděla. To, co se prohlasovalo několik hodin předtím, bylo to, ten migrační pakt je o tom, že ruší vnější kontrolu vnější hranice a ruší i kontrolu uvnitř hranice pro migranty. Ty si budou moct tady jezdit odkud chtějí, od Dánska po Portugalsko, od Portugalska se podívat do Budapešti, kam budou chtít. Podle toho, když je Maďaři, je tam určitě nepustí, ale ty ostatní země asi bohužel, no, uvidíme Česká republika, co bude dělat. Jo, takže tam to bylo tady o tomto, to bylo 10 hlasování. Viděli jste ODS, ty hlasovali proti, jo, takže tam... To je zase taková těžká lež, dezinformace, vodění za nos. Tak pan Vondra tam vystupoval jako takový žoviální, prošedivělý starý pán, který vlastně se snaží ještě všechno zachránit a víceméně to zachraňuje. Přitom on hlasoval také pro, to bylo 10 hlasování, jo? Nebylo to, že vše hlasoval proti. A vysvětloval, jak se jim vlastně podařilo to Euro 7 víceméně zastavit a že to byla práce ODS a ten migrační pakt, že to taky tam věci omezovali. Teď to vůbec není pravda. A navíc ještě, prosím vás, ty čistopisy všech těchto dokumentů, ty se dokončovaly v době, když Česká republika měla předsednictví v Evropské unii. Takže když teďka se hájí tím, že to chtěli omezit, změnit, upravit, tak proč to vůbec prostě pouštěli dál? Proč teda oni si nenašli tu blokační menšinu, většinu podle toho prostě kolik procent je zapotřebí, aby to vůbec neprošlo. Ale navenek to teďka vypadá, že občané, kteří nejsou informováni a bohužel si zapnou tu televizi a zapnou si zprávy a vidí, že všichni europoslanci čeští vlastně byli proti, tak pak řeknou, no jo, tak co pak SPD, nebo co pak pro, nebo co svobodní, co vlastně říkáte, že vy jste jediní proti, kteří vlastně byli všichni proti, ale oni jsou to zavádějící, naprosto zavádějící informace. Takže tady k tomuto, ale ještě co říkal František, takové konkrétní případy, jmenoval jste AFD. Víte, že teďka vždycky se vymýšlí nějaká kauze, jak ty strany znevěrohodnit a jednotlivce, tak najednou vznikla kauza Voice of Europe. Slyšeli jste o tom někdo něco? Přesně, jo. Kohokoliv se ptám, nebo ptáme se kolegové, tady Josef Nerušil, že náš předseda SPD pražský, v životě jsme o tom neslyšeli. Jo, ale samozřejmě bylo to hlavně mířeno na AFD, protože ty mají tak vysoká procenta, tak se řeklo, že nejenom, že oni poskytovali rozhovory, ale Deník N a de facto německý Spiegel napsal, dle informací, které máme z BIS, oni dokonce brali peníze. Ano? No jo, ale co se, přátelé, mezi tím stalo? To je přesně to, že pak zase že postupně se zase, o které se tam jedná, na které se ukazuje, nebo média ukazují, tak pak se z toho začnou zase nějakým způsobem vyblíkat. Tak najednou, podívejte se na iDnes, teďka 11. dubna byl článek s mluvčím Bisky a ten říká, my jsme nikdy žádná jména, natož pana Petra Bystroně, nikdy jsme neuváděli. Ano, takže to hodili na Deník N, hodili to na Spiegel. Uvidíme co. No, protože samozřejmě německá AFD požádala Bisku, aby jim tady poskytli důkazy, když německý Spiegel o tom hovoří, že jsou tady tato jména. Až Petr Biston řekl, to je zásadní pomluva, určitě to bude mít právní dohry. Jo, ale najednou Biska se z toho vyvázala, my jsme v životě žádná jména jsme neřekli, na to ještě pana Petra Bistroně. To si můžete podívat na ten článek. Tak a další taková věc, jak jste hovořila tady, dáma, o té klimatické změně. Možná se zaregistrovali, když paní Nerudová tam hovořila o migrantech, no tak tam to jsme se všichni chytali za hlavu ve studiu, ona řekla, co tady všichni máte o migrantech, když tady nikde žádní nejsou. Ale zároveň k tomu ale dodala, no ale počkejte, až teďka jak je klimatická změna, začnou přicházet klimatičtí migranti, to pak bude problém. Takže najednou de facto ona začala tímto ještě navíc strašit. To je teďka bude asi ten další úroveň, to bude asi ta další úroveň strašení. Takže to jenom přátelé, krátce tady k tomuto představení. Jde o to, doopravdy věřím, Evropský parlament ten se změní. Evropský parlament má jednu pravomoc, kterou zatím ještě pouze v jednom případě se použila. Evropský parlament schvaluje evropské komisaře, to znamená,
ti, kteří jsou navrženi, nemusí schválit. Nemusí schválit předsedou nebo předsedkyni Evropské komise. Takže tohle je pravomoc, která věřím, že ještě než bude nový parlament, že to ještě teďka do června nestihnou najednou zrušit. Ale tady na toto se právě samozřejmě jak frakce jde, tak i ta konzervativní frakce těší, protože ono se musí změnit i ta Evropská komise. A pak to půjde ruku v ruce. Ten Green Deal chceme zrušit, musí jít znova do hlasování, ale ten tam musí přinést Evropská komise na tlak Evropského parlamentu. No, právo veta samozřejmě také nesmysl. No, paní Nerudová tam vysvětlovala napříkladu, takový měla trošku takový pofiderní příklad, nějak to říkala něco o školní výletě, když všichni žáci chtějí jít někam, jeden žák chce jít jinam a pak nakonec nejdou tam, kam všichni chtěli. No, tak říkala, jak to právo veta je de facto skvělá věc. Samozřejmě, to je zločin. To je vlastně popírá základní princip Evropské unie, nebo původně, jak byla Evropské hospodářské společenství. Tam vlastně má ta Evropská unie zpětně směřovat. Má to být sdružení evropských společenství, evropských suverénních národů, které hledají společná témata, na kterých se shodují a mají pak vzájemnou výhodnost spolupráce. A ještě další téma, co byla ta digitalizace, ano? Všechny centrální banky, včetně České národní banky, připravují digitální měnu. To je věc, kterou je třeba také de facto zastavit. To znamená, toto jsou hlavní úkoly, co jsou před námi. Ještě jednou vám děkuji za pozornost a děkuji za případnou podporu a jsme tady pro vás a společně to potáhneme dál. Děkuji. A já tímto musím ukončit dnešní akci, přátelé, protože musíme vyklidit sál. Já vám mnohokrát děkuji za účast, jsem strašně rád, že jste všichni přišli. Pokud jste rádi nebo jste ochutnali místní pochoutky, na kterých si jedna osoba, kterou údajně nesmím jmenovat, opravdu makala, tak je třeba zkuste nějak taky odměnit. Mnohokrát vám děkuju za čas strávený tady s vámi. Moc se mi to líbilo a zase někdy, přátelé. Díky. Thank you.